Chlapi, jak se vám hrálo? Výborně. Dobrý, výborně. Lidí trošku málo, co říkáte na nutý ročník Taroku? No, chtělo by to víc lidí, ale organizace, všechno je perfektní, jako no. Takhle vypadají záda Excentru! Říkali jste, že jste takhle brzo ještě nehráli. Z jakého to bylo důvodu, že jste hráli takhle brzo? Tak hlavně to bylo z důvodu, že náš bubeník hraje ve dvou kapelách, že jo? Tak ty hráli před náma, tak aby jsme nepřehazovali bicí. Zeptám se takhle, všim jsem si, vy už hrajete skoro čtvrt století. Jakmile jste měli nastoupit vy, tak se tady rozšířila skupina ženských faninek. Jaký jsou vaši fanoušci? Jsou to hlavně ženský, nebo jak to je? No, já si myslím, že jsou to ženský chlapy, že je to asi nejspíš ta naše generace. Některý přivedou i děti, no, takže možná i ty mladší na nás chodí občas. Taky jsem koukal, že máte mladýho kytaristu, ten asi s váma 25 let nehraje, že jo? To asi ne. No, 25 let ne. To je vlastně Petrovo brácha, že jo, tak... Ale asi už těch 25 let ten Excentr sleduje jako od toho útlýho věku, dětskýho, tak proto je v Excentru. A kolik změn Excentr zažil za tu dobu, co hraje? Změn zažil hrozně moc, ale... Myslím si, že ta sestava, co hraje teď, je taková skoro původní, jako jo. Takže se to ustálilo na těch lidech, s kterýma jsme začínali, a teď spolu táhnem, já nevím, hrozně dlouho, no. Bohuž teda kdysi řídil autobus, taková perlička, ale... Ale máme ho rádi a jsme rádi, že s náma je a funguje nám to. No. Kde berete po těch letech pořád inspiraci na nový songy, na prostě vystupování a tak? Určitě to není nic jednoduchého. Stíhat práci, stíhat muziku. Co vás žene dopředu? Co nás žene dopředu? To, že nás to pořád baví. Takže se můžeme těšit na dalších 25 let Excentru? No to snad ne, tyhle. Řekl, že určitě. Minimálně na prvním nebo respektive druhém ročníku Taroku bychom vás mohli vidět určitě. Chcete ještě přijet? Přijedete, pokud budete zváni, což určitě budete, protože v Tachově už jste legendy. Budem hrozně rádi, když přijedem, no, teda, nebo když nás pozvou prostě. Tak jo, chlapi, děkuju moc za rozhovor.